Takže Petře, dneska zápas skaraní, asi se to bude špatně hodnotit. A kde byl problém dneska na naší straně? Dneska byl problém asi v našich hlavách, protože to bylo šílený, co jsme tam dneska předváděli. Kadaň zaslouženě vyhrála a prostě já bych to jíst nekomentoval, prostě to bylo strašný. Ty si dával góla, potom Kadaň otočila. V čem to tkvělo? No? Bylo tam dost i přesilovek, který jsme nedali. Prostě dneska zápas, já nechci říct, že blbec, ale prostě my jsme tomu nešli naproti, prostě odflajznutý zápas, prostě neměli jsme to v hlavách, prostě my si mysleli, že jsme nějaký King Kongové, že porazíme, tak oni jsou předposlední, poslední. Prostě já proto nemám prostě slav, prostě strašný. Ještě se zeptám teda vlastně na tu motivaci, protože Kadaň je předposlední, obecně to platí, že proti takovým soupeřům se třeba hraje i hůř než proti těm lepším, tak platilo tohle třeba i dneska? Tak samozřejmě, jakoby jsme se říkali, že to nesmíme podcenit, ale prostě jsme to tak udělali a prostě výsledek mluví za vše prostě. Je to hokej, stane se to, jo, ale nemůže zůstat prostě celý zápas, prostě to nejde. A dá se z toho třeba vzít ponaučení do dalších zápasů, jestli je opravdu nějaká třeba jedna věc, na kterou se zaměřit, co dneska opravdu jako nefungovala? Tak dneska nám nefungovalo vůbec nic, takže my prostě musíme dát si dobrý trénink, odmakat trénink a prostě další zápasy do toho naplno.